Dneska to byla hodně zvláštní etapa. My jsme měli ze začátku trošku problémy v dunách, ale nakonec jsme nějakým způsobem přeskákali. No a v takovém velice rozumném tempu, protože jsme věděli, že to je maratonská etapa a abychom neublížili autům a abychom neublížili pneumatikám, tak možná až moc opatrně jsme jeli. Nicméně nějakým setrvalým tempem, no ale pak jsme museli stát u Artura. Artur má vážný problém s autem, protože mu prasklo potrubí Westgate a vývod z turba a bude muset vařit. Takže my jsme nějakou dobu tam strávili s ním, ale nakonec jsme usoudili, že je zbytečné, abychom tam byli, protože Artur hlavně co potřebuje, tak potřebuje svářečku. Takže čeká na poslední asistenční auto, takže nabere určitě velkou ztrátu. My jsme sice nabrali taky ztrátu, ale je to ztráta, myslím si, která nebude zase tak dramatická, ale umožňuje nám pokračovat dál a my zítra uděláme všechno pro to, abychom co nejvíc získali času zpátky.